Vítejte u dalšího dílu aplikací, kde se podíváme na... Budeme lítat z drony! Já jsem se na to těšil jak malý kluk, doma jsem nemohl dospat. Budeme lítat, co lítat, budeme dokonce závodit a ty nezdržuješ, tam to neuletí. Aha. Jdem na to. No tak super, jdeme kalit. Dronit, Aleši. Jdeme dronit. Tak mají zrychlení z 0 na 100 zhruba za půl vteřiny. Řídit závodní drony je opravdu výrazně složitější. České droní špičce jsme se postavit neodvážili. Ale já potřebuji nějakou motivaci, něco kvůli čemu musím bojovat a letět co nejrychleji, takže se potřebuji něco vsadit. V aplikacích jsme drony měli několikrát, ale dneska se podíváme na drony závodní. Ty se od těch komerčních klasických dronů liší, jsou menší, jsou rychlejší a při jejich ovládání si musíte nasadit speciální brýle, díky kterým závody sledujete přímo z droní perspektivy. To za chvíli uvidíte. Vyrážíme totiž do továrny na závody dronů. Počkej, jako fakt do továrny na drony, jo? No ne, tak se jmenuje to místo. Továrna. Jo, takhle, takže to bude něco jako Karlík a továrna na drony. Něco takového, ale asi to nebude čokoláda. Novinky. Představte si, že máte doma kameru, která neustále sleduje vaši rodinu. Učí se vzorce vašeho chování a čas od času natočí. Jestli tohle není definice creepy, pak nevíme, co je. Jde také o popis nové domácí kamerky. Abyste rozuměli, nejde o bezpečnostní kameru, jejím úkolem je zachycovat momentky ze života vaší rodiny. Autentické, nearanžované fotky a videa okamžiků, které pominou, než stihnete vytáhnout z kapsy mobil s foťákem. Kameru řídí umělá inteligence, která se učí identifikovat zajímavé okamžiky. Dokáže také upozornit na překážku, která blokuje objektiv. Je to takový robotický stalker, ale na druhou stranu fotky a videa se ukládají pouze lokálně, do kamery. Neputují na internet, pokud je sami nezveřejníte. Baterie vydrží až na 3 hodiny záznamu, což se nemusí zdát jako hodně, ale musíte si uvědomit, že kamera nenahrává všechno. Zaznamenává jen okamžiky, které stojí za pozornost. No já tu kameru už chvilku testuju a nainstaloval jsem si ji do obejváku. Tak mi ukaž nějaké fotky. Tak tady jíš, tady spíš, tady jíš, spíš. Je to zajímavý život, no. Jo. Tak možná tak vesmí. Světlo umí dělat divy. Stačilo by, kdybychom naše studio místo do modra nasvítili do červena a z pořadu o technologických hračkách by byl najednou pořad o hrátkách pro dospělé. Tahle věcička je toho důkazem. Jde o speciální světelný panel určený primárně pro filmaře a fotografy, který vykouzlí speciální efekt na přání. Nasimuluje blikání policejních sirén, mihotání plamínků ohně nebo třeba oslňující záblesky fotoaparátů. Aplikace, přes níž se světlo ovládá, nabízí desítky různých efektů. Každý si můžete libovolně upravovat a nebo si můžete vytvořit efekty vlastní. Základní nastavení se ale obejde i bez mobilu. Světelný panel má vlastní displej i ovládací prvky. Vítejte v aplikacích. Mé jméno je Alan a provedu vás světem rozkoše. Ježiš, tak to jsem asi ve špatném pořadu, to se omlouvám. Tak to vypadá, že začneme aplikacemi, se kterými si vystačíte sami. Když japonský výrobce plyšových kočičích oušek ovládaných mozkem oznámí nový produkt, můžete si být jistí, že to bude stát za to. A taky, že jo. Seznamte se s terapeutickým polštářem robotem, který vypadá jako bezhlavá kočka. Ach, Japonsko, nikdy se nezmění. Je to měkounký plyšový polštář s realistickým kočičím ocasem. Robokočka vrtí ocáskem v reakci na pohlazení. Čím víc hladíte, tím více ocasem mrská. Aby byla iluze živého tvora dokonalá, polštář občas zavrtí ocasem samovolně. Ptáte se, k čemu to sakra je? Ptáte se dobře. Ve skutečnosti je to terapeutická pomůcka pro lidi, kteří nemohou mít kočku. Podobně jako skutečné zvíře, zmírňuje stres a uklidňuje. Vypadá to fakt realisticky. Musím říct, že tenhle polštář se doma za ní pouští fakt bez hlavě. Chytré brýle už jsme viděli u lyžařů, u geeků v podobě Google Glass a teď jsou na řadě motorkáři. V jejich případě jde rovnou o chytrou helmu, která má za úkol zvýšit komfort, ale zároveň bezpečí na silnici a tak zbavit řidiče motorek pověsti dobrovolných dárců orgánů. Helma obsahuje zabudovaný displej, který zobrazuje záběry z kamery na zadní straně a funguje tak jako zpětné zrcátko.
Kromě toho na displeji vidíte taky instrukce z GPS navigace a další ukazatele aplikací z mobilu. Rozptýlení v podobě displeje před očima zrovna nezní jako efektivní metoda, jak zvýšit bezpečnost na silnici. Ale nemyslete si, že si motorkáři nasazují na palici obrovské LCD. Displej zabírá jen malou část zorného pole a navíc je průhledný, takže nebrání rozhledu. Cross Helmet, jak se novinka jmenuje, řeší také problémy se zvukem. Ve spolupráci s mobilní aplikací dokáže potlačit nežádoucí ruchy a zároveň zesílit důležité zvuky. Například stiší nepříjemný hluk způsobený nárazy větru a zesílí zvuky okolní dopravy. Tak jsme tady. Tak nechápu, proč se tomu říká továrna, když to vůbec žádná továrna vlastně není. Ale tak třeba to dřív jako továrna sloužilo, počkej, no, já ti to vygoogluju. No to dělej. Že to říkám, jde o bývalou kalírnu. No tak super, jdeme kalit. Dronit, Aleši, jdeme dronit. Tak dronit. Ohlušující bzučení motorů, nebo spíš motůrků, záře neonů a plameny šlehající ze země jako na koncertě Rammsteinů. Tak takhle vypadají závody dronů po Česku. Závod 15 dronních rychlíků se uskutečnil v pražských Holešovicích a štáb aplikací u toho nemohl chybět. Na to, čím jsou závodní drony specifické, jsme se zeptali pořadatele a závodníka v jedné osobě, Honzy Mittnera. Hlavní rozdíl je v tom, že oproti takovým těm kamerovým dronům, jako je třeba DJI Phantom, tak ten závodní dron tak je výrazně výkonnější a řídíte ho pomocí obrazu přes videobrýle. To znamená, že ho neřídíte na oči, že na něj koukáte, jak letí, ale máte na očích tyhle videobrýle a v nich sledujete obraz z kamery, která je na tom dronu umístěná. A to je na tom právě to, proč to baví aktuálně tolik lidí, protože vy máte reálně pocit, že v tom dronu sedíte, že vlastně sám letíte a to je to, co ty lidi naplňuje a to, proč to dělají. OK, a můžeš nám trochu představit závodního drona? Jakou to má maximálku? Tady tyhle špičkové závodní drony, jako je třeba tenhle, tak mají zrychlení z 0 na 100 zhruba za půl vteřiny. A maximální rychlost mají okolo 150-160 km za hodinu. Samozřejmě k tomu je potřeba velký výkon baterie, takže během závodního letu ten dron vydrží sotva 2 minuty a potom prostě musí přistát a baterii vyměnit. Slušný. A jak moc se liší ovládání od klasického drona? V porovnání s takovými těmi kamerovými drony, tak řídit závodní drony je opravdu výrazně složitější. Protože ty závodní drony nemají žádnou pokročilou stabilizaci. Ony prostě nedrží výšku, nestojí na místě, prostě pořád je musíte řídit. Z toho důvodu trvá zhruba tak týden až 14 dní, než se člověk s tím závodním dronem naučí trošku lítat. A samozřejmě je potřeba postupovat velmi opatrně, protože ta koptéra tím, že je výkonná, tak dokáže napáchat i nějaké škody. Tak nic no. Jak si vůbec stojí čeští závodníci v porovnání s konkurencí ze zahraničí? V rámci mezinárodních závodů tak se českým pilotům daří, řekl bych, že poměrně hodně. Vlastně máme český závodní tým, který objíždí velké závody po Evropě, kde několikrát jsme skončili na 3. místě v konkurenci týmů opravdu z celého světa s těmi vůbec nejlepšími piloty, co existují. Takže víceméně to, co diváci mohou vidět dnes tady v továrně, tak se dá označit i za to, co je vůbec jako nejlepší možné vidět v celém světě. Díky moc za pozornost a kdybyste si chtěli létání s závodními drony vyzkoušet, tak se dělají takové malinké závodní drony, úplně neškodné, se kterými se dá létat i doma, tak tam si to můžete beztrestně vyzkoušet za velmi malý peníz. Tak díky, Honzo, ať vám to lítá. Dnešní vychytávku týdne věnujeme Instagramu. Říkal tady někdo Instagram? No, je to naše dnešní vychytávka týdne. Tak pozor, nechci se nějak vychloubat, ale na Instagram jsem opravdový specialista a expert. Důležitý je nevytvářet Insta stories a videa přímo v Instagramu, ale mít na to nějakou speciální aplikaci, třeba InShot, což je takový editor videí specializující se na sociální sítě. Prostě je to jednoduchý. Natočíte video, pak vyberete velikost, přidáte efekty, s tím asi trošku pohrajete, ale je to easy. Prostě. Ať už máte jakkoliv nudný život, stačí mi ty správné aplikace, trochu píle a pak váš Instagram bude vypadat jako Instač nějaký celebrity, třeba Beyoncé, Jay-Zho, Rihanny nebo naší Veroniky. A to chceš.
Ať už se honíte za počtem shlédnutí na Instagramu, YouTube nebo Musical.ly, aplikace InShot vám poskytne nástroje, které posunou vaše videa na vyšší level. Editor umožní přidávat do videí hudbu, text, efekty nebo všechno dohromady. Vše, po čem vaše narcistní srdíčko touží. Můžete upravovat ořez videa, rychlost přehrávání a nechybí samozřejmě ani plejáda filtrů a dalších efektů, které dokáží zakamuflovat veškeré nedokonalosti syrové nahrávky. Do svých videí nejenže můžete přidávat další prvky, ale na časové ose se dá nastavit, kdy se který má na videu objevit. Skoro nám přijde, že je takové práce pro Instagram Stories škoda, když videa za 24 hodin nenávratně zmizí. Hypetype je oproti tomu mnohem úspornější. Vlastně umí jen dvě věci, a to přidat do vašich videí hudbu a text. No jo, ale jaký text? V nabídce aplikace jsou desítky animovaných efektů a ještě víc barevných variací. Pokud nevíte, čím ty dva řádky v textu zaplácnout, aplikace má v zásobě stovku předpřipravených hlášek. Na boty, kteří vás na Instagramu sledují, s nimi uděláte jistě velký dojem. Hypetype sice nenabízí jen zlomek toho, co InShot, ale ovládání je mnohem pohodlnější a rychlejší. The hype is real. Do třetice aplikace Drůl. Stupidní název, ještě stupidnější ikona, ale uvnitř desítky rámečků, nápisů, memů a dalších blbůstek ke zpestření vaší instagramovské produkce. Kvalita žádný zázrak, tady se hraje spíše na počet, ale v tom množství si určitě vyberete. Efekty jsou rozděleny do různých sekcí podle témat. Jako první je sekce Dnes, kde se objevují šablony pro konkrétní dny. České droní špičce jsme se postavit neodvážili. No, popravdě jsme se ani nekvalifikovali. Ale příležitost zalítat si se závodními drony, tu jsme si ujít nenechali. Tak jo, postaveno. Jdeme na start. Ha, fight! No, tak já ti tam Alešku asi dovedu, jo? Děkuju. Prosím tě, tak pa. Nebudeme přehánět, když řekneme, že GIFy vládnou internetu. Tak naprostý souhlas. Já vlastně na Messengeru nekomunikuju už jinak než pomocí GIFů. To znamená, že žádný slova, ale jenom GIFy. Uka. No tak hele, takhle třeba chci pozvat kámoše na pivo, jo? Tak si vyberu nějaký GIF, který je s tím tématem spojený, třeba tenhle, a už mu to pinknu. A je to. No my se každopádně dneska nebudeme věnovat ani Facebooku, ani Messengeru, ale podíváme se na apku, kde si můžete vytvářet svoje vlastní GIFy. Počkej, jak to úplně mění situaci. Ale už mi odpověděl. Tak prej to platí, jdem na jedno. Nemůžete si vybrat z miliardy GIFů na internetu? Když vaše pocity nedokáží vyjádřit mimoňové ani všechny mýmy světa, díky asistentovi v podobě umělé inteligence je celý proces snadný a rychlý. Ano, aplikace Sticky AI skutečně využívá technologie umělé inteligence k vytváření crazy animovaných samolepek. Apka dokáže rozpoznat a následně automaticky oříznout vaši tvář, na selfiečku i na videu. Pak už stačí vybrat jen barvu pozadí, doplnit text a šup s tím na Messenger. Za Sticky AI stojí tvůrci aplikace Prisma, takže nepřekvapí, že si můžete upravit obličej několika uměleckými filtry. Škoda jen, že jich není víc. DJem může být dneska každý. No fakt, stačí, když si stáhnete apku, třeba novou WeDJ, a trochu si s ní pohrajete. Ovládání mixážního pultu snad ani nemůže být jednodušší. Před vámi jsou dva gramce, na kterých se točí dva různé tracky. Hudbu můžete mixovat ručně, ale je to i automatický mod. Na každé straně můžete také vyvolat panel s několika samply, ekvalizérem a dalšími nástroji. Nabídka není přehlcená, takže se to dá ovládat docela pohodlně i na mobilu s menším displejem. Prostě fajn DJská aplikace.
Vadí mi tu jen dvě věci. Jednak, že neumí spolupracovat se streamovacími službami a jednak, že zdarma můžete zahrát jen 5 písniček za sebou. Pak je potřeba platit. To by byla trošku slabá party. Ale že tobě je známo, že když zrovna netočíš aplikace, tak roztáčíš gramce. No tak gramce, tak spíš kontrolér odpinsku. Hraju na svatbách, které mých večírcích, mejdanech a... Hele, tak to bys mohl zvládnout tuhle apku. Počkej, to není tak jednoduchý, to musíš mít přípravu, znát tu techniku a... DJ Aleš in the house right now, baby! OK. Come on! Ta je výborná! Já si můžu si hrát i s efektama, to co není špatná apka. Se nešaj mi do toho, jo? Ale a dokonce, hele. Bude o víkendu pršet? To vám řekne kdejaká apka na předpověď počasí. Ale co když jedete na hory a potřebujete zjistit, jestli bude dost sněhu? A nebo naopak, chystáte se do teplých krajů a ve zprávách straší tropickou bouří. Zasáhne i váš tropický ráj? V těchto případech poradí překvapivě česká aplikace Windy. Je to předpověď počasí pro lidi, kteří chtějí vědět víc. Proto je také oblíbená u pilotů, rybářů nebo vyznavačů vodních sportů. Na mapě světa si tu můžete zobrazit až 28 různých předpovědí. Pro teplotu, vítr, déšť, ale také prach, výšku sněhové pokrývky nebo třeba vzdouvání, ať už je to prostě cokoliv. A to je na Windy super. Každý si tu zobrazí to, co ho zajímá. Zajímavé je, že tahle aplikace jako jedna z mála obstála při nedávném hurikánu Irma. Dokáže simulovat i předpovídat různé bouřky a hurikány. Hmm. Takže by se dalo říct, že česká aplikace zachraňovala životy v Karibiku. A prostě nenadarmo se říká zlatý český, akorát, že v tomhle případě ne ručičky, ale mozečky. Vypadá jako úplně obyčejná žárovka ze železářství, ale umí toho mnohem víc. Nevážně, umí měnit barvy a dokonce vyluzovat zvuky. A skutečně hraje, prostě má v sobě zabudovaný reprák a díky tomu si můžete přehrát hudbu třeba ze svého mobilu. Chytrý žárovky mají jednu podobu, ale mnoho různých funkcí. Takhle, rozsvící a zasínej se klasicky vypínačem, ale ovládat je můžete pomocí mobilu a nebo třeba hlasem. Budíš světlo! No, tak to by samozřejmě musela být zašroubovaná. Mimochodem, víte, kolik je potřeba dronů k výměně jedné žárovky? 2. Ano, skutečně 2 drony a 9 žárovek. Ne, to není vtip. Takový pokus skutečně proběhl. Bylo při něm rozbito 9 žárovek a 1 dron. Dronům se podíváme po šasí jindy. Dnešní díl internetu věcí je zasvěcen chytrým světlům. Ta mají oproti hloupým žárovkám mnoho výhod. Například znají víc než jednu barvu. Chytrá žárovka Avea dokonce nabízí v aplikaci barevné módy, které simulují polární záři nebo magickou hodinku. Můžete ji používat i jako budík. Nastavíte si hodinu, kdy potřebujete vzbudit a žárovka vám v ložnici nasimuluje východ slunce. Mnohem příjemnější než uřvané píp, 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 píp vašeho budíku. Parádní světelnou show dokáží předvést světla Lifix Tile. Každé světlo je rozděleno do 64 zón a zvládne zobrazit 16 milionů barev. Jejich účel je spíše dekorativní, i když klasické rozsvítit, zhasnout umí taky. Ovládají se ale výhradně mobilem. Světla Beyond Home jsou pravým opakem. Barvičky neumí, za to jsou samostatné a praktické. Žárovky se učí, jak svítíte, když jste doma, a toto chování simulují, když odejdete pryč. Snaží se vyvolat iluzi, že jsou v domě lidi a tím odradit případné zloděje. Reagují také na zvonek. Nerozsvítí se hned, ale pěkně postupně, přirozeně, jako byste vstali z postele a chvíli hledali vypínač a pak rozsvěcovali místnost po místnosti až ke vchodovým dveřím. Při výpadku elektřiny pak odseníte záložní baterie, díky kterým může žárovka svítit až 5 hodin bez proudu. Vidíte? Chytré žárovky nemusí být jen na okrasu, jsou hlavně praktické. Je to Game Zone. Ano, dnes jsem vybíral hru já. Jmenuje se Pocket Mine 3. Hele, celý týden jsem nedělal nic jiného, než jen kutál, kutál a zase jenom kutál.
Počkej, to je jako ta hra, jo, o který pořád básníš. No jasně. Já jsem čekala bůh ví co, a přitom je to nějaká arkádová hračička. No, počkej, ale strašně návyková. Schválně, vyzkoušej si to. Taky nesnášíte ty kamarády, co vás spamují pozvánkami do Farmville a podobného her? Připravte se, že se hrou Pocket Mine 3 se stanete právě jedním z oněch otrapů. Odměny za novou krev, teda za nové kamarády, jsou totiž neskutečně lákavé. Dostanete diamanty, prachy nebo dokonce kartičky. Řeč je samozřejmě o bonusech virtuálních. Za diamanty si můžete dokupovat životy, za peníze postup na nové úrovně a kartičky přinášejí různé herní výhody. Je možné, že už minutu kecáme o hře a ještě jsme vám neřekli, o čem to celé je? Jednoduše řečeno o kopání. V Pocket Mine 3, stejně jako v Pocket Mine 2 a Pocket Mine 1, se stanete horníkem, který se prokopává k pokladu. Krumpáč má ale omezenou životnost a poklad je v každém dole níž a níž. Když budete postupovat neefektivně, skončíte někde v půli. Naštěstí jsou všude zakopány bomby a další power-upy, které proces urychlí. Pocket Mine 3 je jednoduchá arkádová hříčka, jakých už tu byly tisíce. Přesto se od ní nemůžeme z nějakého důvodu odtrhnout. Počkej, tady nějaký zelený. Veroniko, tak co? Ah, Veroniko. Veroniko. Bože, Veroniko, tak co? Je to fakt dobrý. Bože, no, se ještě zahrát trošku. Game over. Je to dobrý. My jsme ready. No jasně, ale ještě ti musím vysvětlit pravidla, podle kterých poletíme. Takže poletíme, obletíš tu žlutou branku, pak pod tím oblokem se proletíš, uděláš slalom mezi těma dalšíma dvěma brankama, vyletíš nahoru, děláš v oblouk, poletíš další branku a tohle celý... Si dáme třikrát. Okay. Easy peasy. Ale já potřebuji nějakou motivaci, něco, kvůli čemu musím bojovat a letět co nejrychlejc, takže se potřebuji něco vsadit. No dobře, tak ten, kdo vyhraje, tak tomu druhému. Tak to je super, to beru, jdeme na to. Tak jo. Tak jo, jsi připravená, kotě? No, to víš jo. Tak 3, 2, 1, start! Veroniko, počkej! Tak to. Ale ta holka je nějaká dobrá. Musím dohrát. Dobrý. Smolíka. Už tě sklonoval. Ještě trénovat, no. To sám je možný. Nikita, no. Vítěze našich dronních závodů už známe, ale před námi je ještě jedna challenge. Ano, máme na mysli soutěž. Tentokrát o mobil Xiaomi Redmi 4X. Jde o mobil s 32 GB velkým úložištěm, se 3 GB paměti, přední a zadní kamerou, výkonným, ale zároveň energeticky úsporným procesorem a vysokokapacitní baterkou. To vše a ještě mnohem více se ukrývá v odolném kovovém tělu, které je v našem případě ve zlatém provedení. Zkuste štěstí v naší soutěži a nový mobil může být váš. Jakou nejnižší kapacitu může mít Xiaomi Redmi 4X? Za A 4 GB, za B 8 GB, za C 16 GB. Pravidla a soutěžní formulář najdete na našich stránkách www.aplikace.cz/soutěž. Trošku jemněji. To je hrozný tohleto. Hrozný to bude v příštím díle, protože ten bude halloweenský. A buď rád, že jsi se nevsadil o peníze. To taky pravda.
pěkně nechci, člověč. Jsi taky takový. Možná to halloweenský čím, tak se dívejte. Čau. Ahoj.